A teď vám pustím jeden zajímavý příspěvek z místní televize a poté pozvu prvního hosta, kterým bude krásná dáma s velkým srdcem a vy brzy uvidíte, proč a co řeší. Já tady ještě dám titulní oznámení, protože zprávy z galaxie pomáhají dobrým projektům a vy víte, že jako starosta jsem vždycky řešila problematiku zvířat, toulavých pejsků, toulavých kočiček, kastraci kočiček, umisťování koťat, nechtěných koťat, která se rodí na vesnicích. Dokonce jsme platili vždycky příspěvky útulku, platili jsme příspěvky organizacím, které nám pomáhali kastrovat kočičky. A díky tady tomu jsem se seznámila s Lucí Oravcovou. A já vám pustím ten dokument. Litoměřický spolek hledá nové zázemí. Litoměřický spolek na ochranu zvířat vznikl v roce 2017, a to především kvůli zoufalé situaci kolem opuštěných, zraněných a zatoulaných koček. Ochrana spolku se od doby založení rozšířila i na jiná zvířata, která se bezprizorně pohybují v okolí. V současné chvíli hledají dobrovolníci pozemek, na kterém by mohli rozšířit svůj útulek. Součástí spolku na ochranu zvířat Litoměřicko jsou především dobrovolníci, kteří se o zvířata starají ve svém volném čase. Spolek funguje z podpory samostatných dobrovolníků a dárců. V současné době hledají ochránci poblíž Litoměřic pozemek, který by posloužil jako útulek pro opuštěné kočky a další zvířata. Ty kočičky jsou bohužel takový zvířátka, který se moc neřešej. A neřeší se jako pejskové, jo? Je hodně psích útulků, ale ty spolky, útulky pro kočičky moc nefungují, je jich málo. Takže z toho důvodu vznikl spolek. Ty kočičky se ke mně dostávají takovým způsobem, že většinou mi zavolají lidé, že třeba u nich na zahradě se ocitla nějaká kočička bezprizorní, nemocná, zraněná nebo nějaká vyhozená koťátka a volají mi vlastně, co mají dělat, že ty kočičky nemůžou mít. Jedním z posledních případů bylo třeba 14 opuštěných koček v obci Lkáň. Jelikož nastává jaro, přichází i riziko, že se kočky mohou přemnožit. Majitelka, která kočky krmila na svém pozemku, proto požádala spolek o pomoc. A vlastně tam jsem se potom domluvila. Mluvila i s obcí, která naštěstí díky bohu přispěla aspoň na částkou na ty kastrace. To se stává málo kdy, většinou se tomu obce snaží vyhýbat, kočky nechtějí řešit, ale třeba tady pan starosta z obce Lkáň naštěstí teda řekl, že ty kastrace uhradí. Potom na nás je tam jet, odchytit ty kočky, přivízt k nám, odvíst na kastraci. Chodím sem od roku 2022 od července a začal jsem chodit jako vymazlovač plachých kočiček. První, co jsem vymazloval, byla nutelka hnědá. Potom jsem si ji vzal do částky. Já sem chodím jako dobrovolnice, chodím sem s mýma vnoučatama, protože milují kočičky. Tady si je pomazlej všechny, pohladěj. Vidějí všechny kočičky, jak jsou krásný a znají ty jejich příběhy. Já jim to vždycky vykládám. A nejo, že máme plno koťátek a za těma se těšej nejvíc. Takže je to báječná, pro důchodce báječná aktivita. Spolek by chtěl touto cestou poděkovat všem, kteří podporují jeho činnost. Zachráněné kočičky je možné adoptovat a jejich seznam najdete na webových stránkách. Pokud nemůžete mít zvíře doma, je zde možnost i virtuální adopce. Pro televizi Ústeckého kraje připravil Tobiáš Mucha. Jmenuji se Lucie Oravcová, mám spolek na ochranu zvířat Litoměřicko a koupila jsem tuto nemovitost, abych mohla vybudovat kočičí park a útulek. Nemovitost jsem koupila kvůli tomu, protože situace s kočičkama už je velmi zoufalá, spíše bych řekla jako katastrofická a kočiček je mnoho, nemám je už kam dávat. Byla bych ráda, kdyby kočičky mohly chodit do venkovních prostor, aby cítili vzduch, aby na ně zářilo slunce, mohli ležet na trávě, protože to určitě prospívá těm kočkám daleko víc, než když jsou v uzavřených prostorech, kde bývají často nemocný. Jo, myslím si, že opravdu ten venkov jim, to venkovní prostředí jim daleko víc prospěje.
Takže z tohoto důvodu už jsem mnoho let hledala nějaké vhodné prostory, kde by se mohla udělat toto zázemí, a nyní se to teda stalo. Sen se uskutečnil, stal se realitou a všechno je teda před náma. Bude tady mnoho práce, budeme potřebovat mnoho financí, ale už nějakým způsobem musíme začít, protože situace je opravdu kritická. O tomto jsem sněla mnoho let a opravdu mě těší, že se konečně podařilo koupit tyto prostory a tento pozemek. A doufám, že to tady bude úžasný jednou, krásný ráj pro kočky, a plánujeme tu i takovou kočičí kavárničku, kde bude i bazárek pro lidi, že si budou moct koupit nějaké upomínkové předměty a tím vlastně podpořit i chod toho kočičího útulku, protože jak všichni víte, tak to všechno stojí mnoho peněz. Nikde nemáme žádné úlevy, krmivo, stelivo, veteriny, všechno to stojí mnoho tisíců každý měsíc. Takže tady je ta úžasná půda, která bude místem pro setkávání se. Je veliká. Bude tady ještě hodně práce, já vím, ale myslím si, že to bude úžasný prostor. Sama se tady cítím velmi dobře, cítím, že tady jsou pozitivní energie. Mě tady dřív sušili nějaký obilí. Tady ještě děura do spodní místnosti. Určitě se to musí dobře odizolovat, aby tady v létě nebylo horko, ale myslím si, že to jako bude dobrý. Je dokonce okýnko. No, ta střecha, to je masakr. To je masakr. Takhle. A tady nahoře jsem vlastně ještě nebyla. Tady by se dalo třeba udělat nějaké místo na přespání. Tak, je vidět, že Lucie Oravcová je velký dobrodruh. Já počkám, až se nám připojí do studia. Já jsem velice ráda, že se jí podařilo získat takovýhle nádherný statek, protože to je nemovitost, která skýtá obrovské možnosti, má to velikánský potenciál. A jak jsme viděli v tom příspěvku prvním z té místní lokální televize, tak je vidět, že se jednak do činnosti spolku zapojují i lidé s handicapem anebo důchodci. A já už tady mám na drátě Lucii, takže já ji připojím do studia. Hezký den, Lucie, nebo večer vlastně. No, ahoj Andrejko, a posílám pozdrav všem posluchačům. Lucko, co nám k tomu řekneš, k těm videím, co jsme viděli? No, tak, že sen se stal skutečností. Konečně mám k dispozici nějaký pozemek, kde můžu budovat to, o čem jsem sněla spoustu let. Ale samozřejmě, že si až teď úplně začínám uvědomovat tu realitu, která není tak veselá, protože je tam okolo toho spousta práce. A i když jsem takovej jako spíš snílek, protože by jsem asi do toho jinak nešla, tak věřím, že to dopadne dobře, no, ale té práce je tam opravdu mnoho, ale já věřím, že to bude jednou úžasné místo. A jaký máš financování, nebo jak zajišťuješ finance jednak tady pro tuhle tu nemovitost, ale zároveň ti musí pořád běžet, že jo, ten útulek pro kočičky, pořád se to plní? No, tak zatím to zajišťuju z vlastních zdrojů a v blízké době chci rozběhnout sbírku na platformě Donio
a doufám, že prostě na to ty finance nějaké získáme. Proto jsem vlastně požádala i tebe, aby jsem se nějakým způsobem mohla zviditelnit to, co vlastně dělám pro ty zvířátka, protože to bude hodně finančně náročný a doufám teda, že se mi na to podaří vybrat patřičné množství financí. Mm-hmm. Tady nás už zdraví Farma Naděje, to je zase podobné zařízení, asi se znáte, to je zase zařízení ano. pro hospodářská zvířata, taky zdravíme na Farmu Naděje a vůbec zdravíme všechny lidi, o kterých třeba nevíme, ale kteří se taky starají o zatoulaná nebo nechtěná zvířata, raněná, padlá, různě handicapovaná, protože to je činnost, která je neskutečně důležitá. Já jako bývalá starostka musím potvrdit, že spolupráce s jakýmkoliv podobným sdružením a spolkem je obrovské vysvobození, protože my jako starostové, kromě administrativy, kromě finančních záležitostí, projektů a toho všeho, ještě po odpolednách odchytáváme toulavé psíky, kastrujeme kočičky, udáváme nebo rozvážíme do nových rodin koťata, nebo minimálně někteří starostové, kteří mají srdce veliké a milují zvířata, což jsem byla příkladem a mnohdy děti neměly co jíst, neměly nakoupenou vařeno, ale maminka jezdila s pejskama a s kočičkama, což si myslím, že je u tebe, Lucko, asi něco podobného. Jak to časově vlastně všecko probíhá u tebe? Je to šílený. To si vůbec jako normální člověk, smrtelník, nedokáže ani představit, jak je to obrovský nápor, jak na psychiku, tak prostě čas. Jelikož jsem normálně pracující, teda máme s přítelem firmu, takže jako kočičky mě neživí, pracuji a ve svém volnu vlastně všechno věnuji teď těm zvířátkům a je to hodně náročné, protože mi prakticky nezbývá čas už vůbec na nic jiného. Takže chodím domů o půlnoci, odcházím z bytu v 8 ráno a když jsou kočičky nemocný a jsou nějaké problémy, tak je to opravdu hodně náročný. No. Takže beru to spíš jako poslání. Jo? Není to nic snadného. No. To je Vončo, no. Já vím, že jsi mi tenkrát pomohla. My jsme v opuštěné zahradě našli, já nevím, dva vrhy koťat, který tam byly zmoklí po dešti, různě to tam brečelo, couralo se to tam. A já jsem je potřebovala honem rychle někam dát, protože jsem měla večer ještě zasedání, tak jsem potřebovala se jich rychle zbavit a ty jsi mi pomohla a našla se mi takovou nádhernou, úžasnou bytost paní Zloun, která má taky dočasnou péči, takže díky tobě vlastně nejenom, že jsme vykastrovali maminky těch kočiček, ale zároveň si mi pomohla i ty koťátka dát do rodiny nebo někam, kde se potom umístili do rodiny a vlastně fungovali normálně. Já jsem viděla, že na tom jednom videu spolupracujete i, nebo byl tam záběr na člověka, který je zřejmě handicapovaný, že tam byla i paní, která je v důchodu, takže i nějací dobrovolníci se vlastně přicházejí k vám asi podílet na té práci. Jak to tam funguje u vás? No, kdo má čas a chuť, tak přijde pomoc a hlavní část teda tvoří dobrovolníci, kteří mi pomáhají ve spolku a potom třeba přátelé mého přítele Mariana a tak, no. Hlavně jsou to lidi okolo spolku. Mm-hmm. Protože bez nich bych tady to nemohla dělat, pardon. Jo, a jakou máš vizi? Teďko teda fungujete ještě v těch prostorách v Litoměřicích? Nevím, ano. Jestli to je dům, nebo jestli to je jenom místnost, nebo jak to tam máte, jak je to velký? No, jsem v takovém starém obchodním centru ještě, co byl postavený za komunismu, obchodní centrum Družba a mám tam pronajaté dva prostory. V jednom byly potraviny, v jednom papírnictví. V jedných prostorách mám takovou kočičí klubovničku, tomu říkám. Tam mám kolem 20 kočiček a druhý prostor obývají jako karanténní prostor s klecema, kde mám třeba kočky po kastracích. A nebo když mám nějaké nemocné kočičky, tak je samozřejmě musím izolovat, takže jsou tam. Takže mám jenom tady ty dva prostory a potom mám ještě pronajatou zahradu, kde mám takzvané venkovní kočičky, které bylo těžké udat a takový ty poloplašánky, takže ty mám tam.
Mám tam maringotku a vlastně každou zimu jim ráno a večer chodím zatápět do kamen, mají courací dvířka, takže si chodí ven, jak chtějí a v noci spějí u kamen. Takže je to taky docela náročný, protože si musím připravovat dřevo, zatápět v kamnech. Ostatně, kdyby se někdo podíval třeba na naše webové stránky, tak tenkrát ještě předtím, než skončil pořad Chcete mě, tak vlastně byli u mě natáčet, tak tam to je vidět, jak tam štípu dříví a zatápím v kamnech. A to jsem ještě neměla právě tady ty prostory na té družbě, takže vlastně jako bylo to docela slušně zajímavý, protože vlastně bez vody, že jo, bez elektriky. A pak když jsem našla tady ty prostory, ono je to všechno hrozně drahý si něco najít pro nájmu, jo, na to člověk nemá normální finance, ani jako spolek vůbec. No a pak se mi naskytly tyhle prostory za docela přijatelnou cenu, takže jsem do toho šla a byla jsem neskutečně šťastná. Tenkrát mi pomohla hodně moje maminka, která bohužel už odešla do světla. Tak já jsem se to bála si pronajmout, protože jsem si říkala, jak to zvládnu finančně všechno utáhnout, jo, ten nájem a tak. Ona mi tenkrát řekla, Lucko, prostě to zkus a já ti to uhradím, kdybyste na to neměli, jo, třeba první tři nájmy. Tak jsem do toho šla a zvládli jsme to, no a tak máme pračku, sušičku, máme myčku na nádobí, germicidní lampy. Myslím si, že kočičky se tam mají velmi dobře, je to moc hezký místo, ale je to malý prostě, nestačí to na ten poměr kočiček, který máme, no. Jaký máte ty webové stránky? Já je tady zveřejním. www. Jak to je? Já to tady napíšu. Přítel to dal do četu, říkal. Spolek pro zvířata, myslím. Dobře. Děkuju moc. Tak já to potom zveřejním, až se mi to tady objeví. A ještě mi řekni, Lucko, jak jsi se k tomu vůbec dostala, jak se to stane, že se člověk stane kočičí mámou a vlastně to financuje ze svých prostředků? No, ani jsem tak nikdy kočičí máma nebyla, jako byla jsem vždycky pro zvířátka, jo, a jak to tak většina lidí má, tak jako pejsci, že jo, pejskové, ale těch kočiček najednou mi začalo prostě chodit do cesty, jo, že někdo vyhodil kotě u nás na sídlišti, jako malá jsem krmila kočičky, bydleli pod schodama, jo, to bylo ještě za komunismu, tenkrát ještě nebylo moderní moc kastrovat a útulky neexistovaly. Takže zvířátka mě doprovázely celý život, no a potom, když už jsem byla starší, tak jsem viděla, že ta situace okolo těch koček je opravdu u nás zoufalá, jo. Je to úplně trošku něco jiného, než situace okolo pejsků. Psích útulků je více, pejskařů je více, když někde pobíhá nějaký pes, tak většinou se to vždycky hned řeší. Když někde pobíhá nějaká kočka, tak se to neřeší, protože přece je zvyklostí, že kočky běhají venku, ale často ty kočky jsou ztracený nebo bez majitele, jo, a strádají, ale málo kdo to prostě řeší. No tak jsem začala ty kočičky řešit na vlastní pěst, ale měla jsem tak kolem 12-14 kočiček, ale bylo to už těžké to finančně utáhnout, jako řešit ty kastrace, krmivo, všechno tohleto okolo toho. A řekla jsem si, že by bylo hezký začít to nějak dělat oficiálně, více pomáhat a mít vlastně možnost i těch financí. Tak jsem v roce 2017 založila spolek. A jak to financujete? Teda máte nějaké sbírky nebo pomáhá vám město nebo nějaký dotace nebo něco takového? No, financujeme to vlastně jenom díky dárcům. Jo, financujeme to tak, že máme účet, transparentní, sbírkový, mám potom sbírkové kasičky povolené na krajském úřadě v Ústí nad Labem, takže mám třeba nějaký obchod trafiku z Verimex, kde mám kasičku, tam mi lidi můžou přispívat finance, potom máme ty účty, na které nám lidi přispívají finance, no a potom z vlastních zdrojů děláme třeba různé bazárky, aukce a potom ty věci, které jsou vydražené, tak vlastně ty finance používáme na nákup krmiva, veteriny, jako veterina, to je taková ta úplně největší položka. Trošku mi to přijde smutný, že třeba ty veteriny, většina z nich jako nedá nějakou slevu těm útulkům, protože jako je to masakrální dost často. To je obrovská částka, no, vždycky. Já vím, že já jsem totiž taky takovej kočičí
útulek. Já jsem měla 13 koček, teď už jich mám jenom 7, ale vždycky se tady někde něco vyskytlo, někdo mi něco hodil za plot, no samozřejmě nech to tam jen tak, že jo. Někdy byly i nemocný, takže jsme museli i na operace s nima a různě, takže ono to je finančně velmi náročný, obzvlášť když jich je hodně, tak ono i to krmivo, že jo, to jde hodně do peněz, oni ty kočičky rádi papaj. A jakou máte potřebu měsíční financí? Zhruba. No, abych pravdu, zhruba, no když vám řeknu, že jsem před 3 týdnama dala za jeden týden za veterinu 50 000, nechala jsem vytrhnout 2 kočičkám pár zubů a to mě stálo 9 500. Takže někdy jsem za veterinu měsíčně třeba 20 000, ale někdy jsem i 60. To je jenom veterina. Do toho nepočítám krmivo, mám domácí dočástky, takže každýho jakoby financuji, posílám teda krmivo, stelivo, jo. Takže to je vlastně jenom čistá částka za veterinu a je to opravdu neskutečný. Je to tady hodně náročné. No, tady je hodně důležitý na těch obcích, tam, kde se to všechno děje a kde jsou toulavý kočky, tak je tam důležitý za prvé spolupráce s těmi obcemi, aby trošičku přispívali každý rok, aspoň něco. A potom dbát na to, aby kastrovali, aby se odchytávali ty kočky, protože oni potom rodí neustále a jsou vyslabený. Pak šíří nemoce, protože samozřejmě slabá kočka onemocní velice rychle. A pak je tam spoustu nešťastných koťátek, který jsou velice těžko socializovatelný potom, že jo, když jsou na divoko. Ono vlastně ty první týdny toho kotěte vlastně udávají ten rytmus toho dalšího života, že jo, co z něj vlastně bude a jakým způsobem se bude dál chovat. No a co máš teda za plány? Jaký sny vkládáš do té nemovitosti, co jste koupili? No, mám velký plány, jsem takový velký snílek, naštěstí můj partner to se mnou sdílí, takže mi velmi pomáhá a jsme hodně podobně naladěný, vlastně jsme skoro totožní s našima snama a takže myslím si, že to je i hodně důležitý mít jako oporu v tom partnerovi, protože sama bych to asi těžko zvládala. Takže sny jsou takový, jelikož spousta útulků to zná, nevím, jestli to znají posluchači, ale je strašně těžký udat takzvaný poloplašánky. To znamená kočičky, které se třeba nechají někdy pohladit u jídla, ale prostě úplně nejsou fixovaný na člověka. A takových kočiček je hrozná spousta různě v útulcích, spolcích. A ono je vlastně není kam dát. Jo. Jsou třeba z míst nějakých, já nevím, fabrik, továren, nebo i z nějakých prostě vesnic, kde jim hrozí nějaká likvidace. Takže ty spolky, útulky mají spoustu kočiček takovýhlech, který prostě nejde udat. Jsou nešťastný v těch prostorech, ty kočičky, že jo, uzavřených. Takže můj prvotní záměr bylo vytvořit takový takzvaný kočičí park pro takovýhle plašánky. To znamená prostor, oplotit to samozřejmě tak, aby ty kočky nemohly utíct. Všechny kočičky jsou samozřejmě veterinárně ošetřený, kastrovaný, odčervený a prostě tam vypustit. Ať si tam žijou svůj kočičí život. Z mých zkušeností mám takovou zkušenost, že vlastně, já nevím, 90% takových plašánků se stejně časem vymazlí. Takže i oni budou mít potom třeba šanci na nějaký domov. Nebo třeba takový, někdy se najdou takový lidi, co jsou nenároční, co nepotřebují zrovna kočku, která jim vleze až do krku, jo. Stačí jim prostě taková nenápadná kočičí společnost. Tak prostě by se moc ráda vytvořila takovýhle prostor pro tady ty plašánky. Druhá věc je, že vidím, jak ty kočičky v útulcích strádají, když jsou jenom v těch uzavřených prostorech. Takže mým snem je vlastně mít takovej jako menší útulek, ale aby ty kočičky měly i prostor, nějakou voliérku venkovní, aby mohly být na trávě, aby na ně svítilo sluníčko, aby si mohly ulovit mouchu a tak dále, protože, co si budeme říkat, mám velkou osobní zkušenost, že když jsou ty kočky v uzavřených prostorech, tak jsou prostě ve stresu, nemocný, strádají. Jo, a ten venkov, myslím, že jim prospěje. No a protože jsme s přítelem taky společenský tvorové, nechceme zůstat uzavřeni na vesnici, jenom obklopeni kočkama, rádi se stýkáme vlastně s podobně smýšlejícími lidmi, tak naším snem je tam vytvořit i také komunitní centrum,
kde by se lidi mohli setkávat a sdílet nějaké své podobné názory. Takže dole by byla třeba taková kavárnička s kočičkama a nějaké přednáškové centrum. My s přítelem taky občas jezdíme na nějaké různé přednášky, semináře a vím, že prostě stačí nějaký jako prostor větší, nějaká kuchyňka, zázemí a přednášející a tak. No. Takže něco takové by se nám tam taky líbilo. A myslím, že prostoru je tam docela dost na to. A organizujete třeba nějaké trhy nebo něco takového, kdy vám třeba výrobci dají nějaký řemeslný výrobky nebo něco, abyste měli z prodeje finanční prostředky? Tak v tom novém prostoru to určitě budeme mít. Teď máme takový bazárky třeba jako na Facebooku, máme aukční bazárek a pak máme pronajatý takový prostor, kde máme vlastně od lidí dary různý, nebo když někdo něco vyrobí, tak nám to donese a my to vlastně jako formou daru nám vlastně přispějou do té kasičky za tyhle ty věci. A potom následně, když se ta kasička rozpečetí, peníze se uloží na účet, tak ty vlastně finance mohou použít na tu veterinu. Ale tady ty trhy, jak jsi řekla, tak jakoby formou bazárku v té kavárně by jsem určitě chtěla mít taky. To by byl moc hezký příjem, no. Ty víš, že moje dcera je zase blázen do holubů. Vím. Nevím, jestli s tebou nějakým způsobem spolupracuje, ale vím, že... Známe se. Seznámili jsme se právě na veterině, když se dělá hrdlička na rameni a já jsem tam, myslím, byla s Havránkem, co měl zlomenou nožičku. Já jsem se ty Havrané. Ona mi o tom vyprávěla. Ona měla Havrana, ten byl takhle veliký. No a vím, že ona dělá šperky a právě je vozí zase do nějakého spolku, kde se starají o holuby a většinou jsou to šperky s nějak s motivem holuba nebo něco podobného. Možná nám někdy něco takového ukáže i na kameru a vždycky vytvoří kolekci, odveze to tam a oni si to prodají a mají z toho vlastně výtěžek na provoz toho zařízení, kde pomáhají právě holubům. Takže něco podobného klidně by se mohlo konat i u tebe v nové kavárničce, ale já, jak jsem viděla teda ten stav té budovy, tak ono to bude ze začátku spíš takový klondajk, takový jako spartianský podmínky, ale jako ono i to má svoje kouzlo, jo. Takovej ten country styl, jako že to ještě úplně není ňoňuňo s fasádičkou. Tam je asi důležitá hlavně ta střecha, viď? U střechu, no, to musíme udělat jako první, protože tam už roky zatýká, ty trámy jsou prohnilý, takže bude mít přítel co dělat. Musíme, říkal, že potřeba ještě než bude pršet, tak to vlastně všechno sundat a dát tam nějaký folie. No a druhá věc, potřebuji ten celý pozemek už pořádně oplotit. Zatím tam mám jediný obyvatele, kočičku s koťátkama, 5 novorozencema. Ty tam jsou v takových voliérce zabezpečený. To jsou zatím první obyvatelé. Ta kočička měla vlastně, ta je tady z jedné vesnice, z jedné firmy, kde mají 4 asi nekastrované kočičky a každý rok tam rodili koťata a nějaká šikovná zaměstnankyně vždycky ty koťátka prostě zlikvidovala. No, takže naštěstí jsem se o tomto místě dozvěděla, takže už jsem se domluvila, aby už přestali ty koťata likvidovat a vlastně kočička teď je u mě. I s těma koťátkama jsou úplně nádherný, rozkošný a to jsou takový naši první obyvatelé. Takže teď, jestli by si teda posluchače oslovila, co vlastně bychom potřebovali v tenhle moment? No, já bych potřebovala hlavně osvětu, až se rozjede sbírka. Potřebovala bych sem, aby se o nás dozvědělo co nejvíce lidí, o tom, co děláme, o tom, co chceme udělat. Potom samozřejmě potřebuju i fyzickou pomoc, takže kdo by jakkoliv mohl pomoci na pozemku, ať už nějaký takový ty ženský věci, které zvládneme my, něco nosit, zhrabat a tak dále, podat, ale třeba můj přítel je tam na všechno sám, takže on uvítá taky třeba nějakou mužskou pomoc. Samozřejmě si uvědomuji, že každý chodí do práce a jsme prostě, a potom mají každý má něco svýho, že jo. Tak aspoň třeba, já nevím, jednou za čas, když bude moc někdo pomoct, tak bych byla hrozně moc ráda. Takže to je vlastně takhle, no.
tou formou pomoci. Potom samozřejmě, pokud má někdo na zbyt nějaké finance, tak u nás nepřijdou na zmar. U nás je to taková teďkon asi taková hluboká studna na finance. Samozřejmě, že kromě toho, že teďkon budu muset financovat tu budovu a to stavění toho útulku, tak musím se pořád starat o ty kočičky a momentálně jich máme asi kolem 70 nebo 80, protože mám domácí dočásky, to znamená, že já mám kočky i u dobrovolníků doma, jo, nemám jenom tady v tom prostoru a to jsou každodenní výdaje za krmivo a stelivo, no, takže pokud máte někdo zbytečné finance a chtěl byste podarovat třeba náš projekt nebo to, co děláme, tak bych byla opravdu vděčná. A nebo nějaký nápady, cokoliv by nám prostě mohlo pomoci k nějaké osvětě a k získání financí. Samozřejmě i třeba, jestli jsou nějaké projekty nebo dotace nebo něco takového, tak jsem všemu otevřená, hlavně, aby se to mohlo nějakým způsobem už spustit a aby se ten sen uskutečnil. Kde se nachází ta nemovitost? Ta nemovitost se nachází v Zimoři, to je taková malá vesnička u obce Liběšice na Litoměřicku. Mezi Úštěkem a Litoměřicema. Tady Renata zveřejnila číslo transparentního účtu. Podívej se na to, jestli to tak je. 200 116 94 05/2010. Myslím, že to tak bude, jestli by mohl Marián to zkontrolovat. Já si nepamatuju z hlavy moc čísla, na čísla já moc nejsem. Renata, ale myslím, že ta 405, že no, to bude. No. Jo. No, já bych byla ráda, kdyby se našli zaprvé dobrovolníci, kteří by tam třeba přijeli na víkend, na sobotu se podívat na výlet, že jo, a mohli by něco pomoct. A za druhé, možná se na nás bude dívat někdo, kdo třeba hledá nějakou investici, že by rád investoval, jo, že by nějakým způsobem i pomohl s provozem třeba kavárny, že by pomohl se stavbou a měl tam třeba ještě nějaký další záměr, že byste to mohli dát dohromady, protože věřím tomu, že takových lidí není málo. Já vím, že někteří lidé třeba mají finance a nevědí, co s nimi. A já ze svého srdce cítím, že tyhle projekty budou budoucností, protože my jako lidi se musíme přetransformovat na bytosti, které se starají o svoje prostředí, které se starají o bytosti, které s nimi soužijí a nesmíme dopustit, aby někomu bylo ubližováno a aby někdo strádal. Takže já si myslím, že určitě se na nás bude dívat někdo, koho to osloví a kdo třeba už v hlavě vidí celý ten nádherný záměr zrealizovaný a už má v hlavě přesně, jak by to mohlo dál pokračovat. A byla bych moc ráda, kdybyste vy, koho to oslovuje a kdo máte pocit, že je to přesně ta vaše parketa, abyste se Lucii přihlásili. Můžu sem dát tvůj telefon, tvoje telefonní číslo? Jo, já myslím, že ano, stejně je všude dohledatelný. Je to správně, že jo? 728-466-941. Lucie Oravcová. Tak a pokud by se mi někdo nedovolal, tak prosím napsat klidně na WhatsApp. Já při těch činností, co dělám, nemám vždycky čas brát telefon, ale na zprávy vždycky odpovím. A je možno samozřejmě se kdykoliv přijet podívat, nakontaktovat se. Samozřejmě, kdyby měl nějaký zájemce, kdo by si chtěl adoptovat kočičku, tak jich máme mnoho. A máme o nich přehled, tady je taky taková výhoda takového spolku nebo těch domácích depozit, že my přesně víme, jaká, která ta kočička je, když to jsou takový ty větší městský útulky, tak tam je to strašně neosobní. To většinou v inzerci je prostě jenom fotka kočky, samec, kastrát, nekastrát, jo, ale vlastně nevíte vůbec, jaká ta kočička je. A já jak se to dá v domácnosti a tak, veď. No, já mám úplně nejradši adopce takový, když mi přijde zájemce a řekne mi, jaký má prostory, jaký má prostředí, co si představuje. A já mu přesně vyberu, která kočička se k němu hodí. Jo. Úplně moc nemám ráda, když někdo přijde a prostě řekne, já chci tady tu šedivou, jo, já chci tady tu bílou. Protože ta bílá zrovna třeba chce být sama, jo, samotářka, nepotřebuje ostatní kočky, oni mají třeba kočičky, a nebo třeba chtějí jenom
samotnou kočičku a nějaká je zase spíš fixovaná na další kočičky, jo, takže já spíš jako radši takhle, aby lidi dávali prostor těm kočkám si vybrat ten domov, jo, a nedávali tam takovou tu povrchnost, no, spíš se nacítili na to zvířátko, co potřebuje. Já tady ještě lidi nalákám, ty jsi mi poslala to video o koťátkách z léta, řekneš k tomu ještě něco, já to pustím, no, můžu to pustit? Jo, určitě. Já jsem jenom nechtěla moc šokovat, ale chtěla jsem, aby lidi viděli vlastně, s jakýma situacema se setkáváme velmi často. A ty koťátka, který tam uvidíte, tak ty jsou vlastně z jedné vesničky velmi blízké, kde mám teďkon ten pozemek. Našli jsme je prostě venku, na silnici běhali. A já jsem byla z toho tak úplně vyšokovaná, že to možná vypadá tak dramaticky. Ale já jsem vlastně v tu chvíli nevěděla, co mám rychle dělat, takže jsem to chtěla rychle natočit, rychle koťata popadnout a prostě odjet někam na veterinu. Jo. Těch koťátek bylo 13 a co je na tom smutného, že vlastně majitelé jsou vysokoškoláci, majitel je jeden lékař z litoměřické nemocnice, jeho manželka je inženýrka a vlastně dopustili takovouhle spoušť, takže nekastrované kočky, nemocné kočky, které mají chlamídie, mykoplazma a vrhy těchto koťátek. Když jsem vlastně se jich ptala, proč jako ty kočky nemají vykastrovaný, proč dopouštějí takovouhle spoušť pořád každým rokem, tak mi řekli, že kočky jsou pro ně spotřební materiál, že oni bydlejí totiž hned u silnice v zákrutě a že každý rok tam stejně ty kočky, koťata přejedou auta. A já jsem si načiš na to vzpomněla, že jsem, já nevím, asi před rokem tam jela a právě někdo přede mnou srazil koťátko a já ho ještě teplý sbírala ze silnice a nebylo to nic hezkýho. Takže jsem si uvědomila, že to jsou vlastně oni, tyto majitelé. No, dopadlo to tak, že kočičky jsme odchytali až na jednu, ta se nějak přestala ukazovat, to mě trošku trápí. Ostatní už jsou vykastrovaný. Mám je u sebe na klubovně, jsou to úplně úžasný, zdraví kočičky, trvalo nám to docela dlouho, než jsme je uzdravili. A ty koťátka prakticky skoro všechny už našly domov, bylo to tam velmi náročné je léčit, protože jsme dokonce se nám podařilo zachránit většině i zrak. Jo, oni kočičky měli vlastně v těch očích mykoplazma, chlamídie, popraskaný, měli tam jakoby to zizvení v těch očích, některý měli i ty očička vylezlý, pak tu kočičí rýmu, bylo to opravdu hodně náročný, protože jsme museli třeba pětkrát denně jim kapat do očí a jezdit až do Prahy na kliniku, kde byla oftalmoložka. Koťátka nás vyšly s tou léčbou na nějakých 30 tisíc. Od těch majitelů jsem neviděla ani korunu, ale prostě bohužel, no, takhle to chodí. Tak jsem jenom chtěla ukázat takovýhle příklad, že vlastně s tímto se my setkáváme jako velmi často a hlavně na těch vesnicích jsou ty zvířata úplně šíleně zbědovaný a můžu vám říct, že to je opravdu hodně náročný, no. Protože někdy vám ty zvířátka i umřou a to potom jako máte srdce na kusty, ale bohužel i s tím se musíme naučit žít, že k tomu z životu patří i ta smrt, no. A mrzí mě, že ty lidi pořád na těch vesnicích je to, já nevím, no, jako ještě před 100 lety. No, mě se chce úplně plakat. Já jsem jednou takhle zachránila kočky z popelnice, představ si to. Měla jsem otevřený okno, bydleli jsme v takovým nízkém paneláčku a bylo léto, teplo a slyším pod oknem, jak paní volá, je, tady jsou koťata, otevřela popelnici, šla tam vysypat koš a normálně tam byly zahozený kočička černá a mourovatý kocourek. Tak jsem okamžitě letěla dolů a říkám, Ježíš, ukažte to. Samozřejmě dehydrovaný, že jo, taky tohle to měli, takže šup na veterinu, úplně stejný, ale tyhle jsou teda v šíleném stavu. To se divím, že se jim ten zrak zachránil a že vůbec přežili, protože ta kočičí rýma, to je tak nebezpečná věc, to frfňání, protože jak se to neléčí, tak to jde hned na plíce, že jo, zápal plic a ty kočičky velice rychle umírají. No, bylo to hodně náročný, pak jsme dostali pochvalu od paní doktorky, že ani nečekala, že jim ten zrak zachráníme, takže některý vůbec nepřišli o oči, mají částečně vidí a jako vyhli jsme se i těm enuklacím. U jednoho koťátka došlo k enuplaci, že se muselo vyjmout očičko,
a jedno koťátko bohužel zemřelo. Paní doktorka mu chtěla to očičko vlastně vyndat a nepřežilo na narkózu. Takže jedno zemřelo a ostatní se zachránili, ale bohužel ještě čekají na domov. Mám tam tři, kterým jsme zachránili zrak. Pomalu nám rostou před očima a prostě teď je takový blbý období, že všechny vesnický, pardon za ten výraz, vesnický množky teďkon rozdávají koťata komukoliv zdarma a vlastně ty kočičky zachráněné v útulcích tam čekají a čekají a vlastně nám pomalu rostou před očima a adopce se strašně zastavily teďkon. Je to takový smutný. No. A nemůžeme vlastně pomáhat ani dál. Já mám denně třeba dvě, tři prosby od lidí z vesnic, že se jim tam nějaká kočka cizí okotila, zda můžu pomoci a bohužel pomoci nemůžu, protože už ty kočičky není kam dávat. No. Tak z toho důvodu právě potřebuji pořešit i toto místo, aby jsem měla víc toho prostoru. No. Tak jo, Lucko, děkujeme za to, že jsi vstoupila do našeho vysílání. Já tady ten kousek, co jsme spolu natočili, potom vystřihnu a pustím ho do světa jako samostatný video, aby to mohlo obletět svět a doufejme, že tohle video zachytí někdo, koho to veme za srdce a kdo bude ochoten minimálně svou vlastní přítomností anebo finančně pomoci. Moc děkuju. Já jestli bych mohla teda poděkovat všem posluchačům, chtěla bych poděkovat všem lidem dobré vůle, kteří nám pomáhají, kteří nás podporují. Chtěla bych poděkovat všem mým dobrovolníkům, ženským chlapům, kteří mi pomáhají, protože to opravdu je náročné, všichni to dělají při práci a bez nich by ani ten spolek nefungoval. Takže holky, pozdravuju vás. Martina pozdravuju, ten jde zítra na barák makat a budu se těšit teda, jestli k nám někdo nový přibyde. A moc děkuju za tuto příležitost, Andrejko, a doufám, že se někdy osobně uvidíme. Velmi brzy, teda, doufám. Jste skvělí, moc děkuju, držím palečky a určitě zveřejníme všechny vaše údaje na Zprávách z galaxie na Facebooku. Máme tam i skupinku Pomáháme si, tam se nachází spoustu otevřených velikých srdcí, kteří jsou ochotní pomáhat a existuje i spoustu lidí, kteří chtějí investovat nebo nějakým způsobem se podílet na dobrou věc. Takže i za Zprávy z galaxie uvidíte hezký příspěvek, který vám pošleme na transparentní účet. Děkuju za pozornost. Děkuju, Andrejko. Ahoj, mějte se hezky. Mějte se hezky. Tak jo, ahoj, Luci. Ahoj. Tak, to byla Lucie Oravcová. Děkujeme za vstup ještě jednou a děkuji všem, které to oslovilo a kteří budou ochotni nějakým způsobem pomoci Lucce nebo ostatním spolkům, který se potýkají s podobnými situacemi. Lucka je tady v okrese Litoměřice, ale pokud jste zdaleka, tak určitě znáte ve svém okolí někoho podobného a tihle lidé vyžadují obrovskou náruč lásky a obdivu, že se vůbec dali na tuhle cestu a že pomáhají těm, kteří si neumí říct o svoji pomoc a těm, kteří tu pomoc nejvíc potřebují a jsou nejvíc zranitelní. A to jsou zvířátka, které jsou jak považována za domácí, ale jako domácí se k ním většina lidí třeba ani nechová. Takže ještě jednou tady Aurora zveřejníme transparentní účet spolku, pokud máte zájem a budete chtít nějakou korunkou přispět. A nebo, jak Lucie řekla, jsou otevřená vrata nemovitosti v Zimoři, okres Litoměřice, mezi Litoměřicemi a Uštěkem, kde určitě po dohodě na telefonním čísle s Lucí Oravcovou si můžete dohodnout, kdy můžete přijít pomoci, nebo co potřebují, jakou materiální pomoc potřebují a tak dále. Možná třeba uvítají i zbytky, přebytky stavebního materiálu, uvítají určitě i nějaké ty, jak říkala, plachty na tu střechu, co potřebují nyní a tak dále. Takže určitě se s nima dohodněte a jestli budete ochotni a schopni pomoci, budeme velice rádi. Jinak za Zprávy z galaxie určitě budeme pravidelně pomáhat a sledovat, jak se celý projekt vyvíjí. Takže děkuji.